Tak, jenom krátce, ono částečně ten problém s IPv6 souvisí. Co se vám takhle může stát? Jednoho dne si spustíte YouTube nebo Google a zjistíte, že na vás mluví německy, čínsky, no čínsky asi ne, v našich podmínkách, rusky, rumunsky a tak dále. A nějaké další věci. Čím je to způsobené? Je to způsobené tím, že pokud jste ASP, tak je dost možný, že jste začali používat nějaké jiné čtyřkové nebo šestkové adresy, které jsou špatně geolokovány. To se stane tak, že si ty adresy třeba pronajmete, nebo provider vám je přidělí takovým způsobem, že je měl předtím u nějakého jiného zákazníka, nebo je nově získáte, koupíte, prostě máte nové IP adresy nějakým způsobem získané a tohle se vám na ní děje. Je to velmi nepříjemná záležitost, protože pokud jste vy sám koncovým uživatelem tady těch IP adres, tak vesměs stačí počkat někdy neúplně malou dobu, ale pokud jste ASP, tak je to hodně nepříjemný, protože ti uživatelé jsou na vás naštvaní, protože jim tam nefungují základní služby. Čím se to projevuje? Tak prvořadě tím, že Google začne mluvit nějakým cizím jazykem. Videa na YouTube jsou, některá videa jsou na YouTube nedostupná právě kvůli autorským právům, že není nějaká videa možná vysílat v rámci toho území, kde jsou ty IP adresy geolokovány. Problém je s Google Play, Apple, App Store, kde si nemůžete koupit některé věci, stejně tak autorská práva na nějaké pořady na webu ČT, Mabi Seznamu si myslí, že jste někde úplně jinde, nejdou některé VoIP služby a tak dále. Jak se to dá řešit? No, odpověď je složitá, protože se to dá řešit velmi složitě. Není prostě v rámci ať už čtyřky nebo šestky v zásadě neexistuje nějaký jednotný systém, jak geolokovat IP adresu, existuje řada databází, ale těch databází je jednak spousta, mají různě aktuální data, různě se tam ty data dostávají a navíc mnozí provozovatelé služeb, jako je typu Google nebo Seznam, si v zásadě provozují nějaké vlastní databáze, kde zase vy nemáte nějakou kontrolu nad tím, jak si tam ty data dostávají. Takže pokud jste v téhle situaci, tak doba řešení tady těchto geolokačních problémů, počítejte, že míň než za měsíc to nedokážete vyřešit. Je to spíše záležitost na několik měsíců, v extrémních případech rok, to znamená něco jako stavební řízení. Jak tedy postupovat, abyste to nějak rozumně přežili? Samozřejmě k tomu se dostaneme dál. Co můžu doporučit, nebo co docela rád používám v těchto situacích, je stránka iplocation.net, kde vy dáte tu příslušnou IP adresu nebo příslušný rozsah IP adres a tahle stránka, krom toho, že je to zobrazovač reklam, tak vám projede ty nejprofláknutější geolokační databáze a vy se můžete přímo na jedné stránce podívat, jestli už tam ty geolokační údaje aktualizované jsou nebo nikoliv. Pokud nejsou, tak první krok, který doporučuji udělat, dát si dokupy k těm adresám záznamy v RIPu. Čím precizněji ty záznamy vyplníte, tím je to lepší. Minimálně by tam měl být nějaký kontakt, jaká je to organizace, adresa, místo, kde od té organizace se potom odvíjí, adresa, kde ty adresy, IP adresy můžou být a tak dále. Co je podle mě dobrý, když tam máte i abuse kontakt otočený na sebe, protože zase u některých těch poskytovatelů to zvětšuje pravděpodobnost, že ty data jsou v tom RIPu věrohodná. A co je tady ještě tak důležitý, no prostě je to třeba mít v každém případě v pořádku. Jo, co jsem chtěl zmínit. RIP umožňuje zadat do toho INETNUMu nebo obecně k více údajům GPS-kové souřadnice, a tvrdí o nich, že někteří poskytovatelé těch geolokačních údajů vycházejí tady z těchto údajů. Moc si myslím, jako moc to nefunguje. Nemám pocit, že by to nějak zvlášť pomáhalo. Můžete tam psát, co chcete, ale v zásadě se to moc neprojevuje. Další věc, asi většině to nebude hrozit, ale řada těch geolokačních databází je závislá na routě, kterou šíříte do BGPka. To znamená, pokud vy máte třeba dvě pobočky v Čechách a na Slovensku a šíříte je pod jednou routou, tak si myslím, budete mít docela velký problém je dostat jako dva samostatné záznamy v některých geolokačních databázích samostatně za Českou republiku a za Slovensko. No, čímž samozřejmě vy ten prefix potom musíte říznout na půl, čímž zase zaplevelujete BGPko, ale co se dá dělat.
Kde začít s opravováním? Bohužel ta situace je taková, tím jak je těch provozovatelů hodně, tak vám nezbývá zpravidla nic jiného, než to ručně obejít a všude to možně nahlásit na opravu. Co je ovšem problém, že vy dopředu nevíte, kde všude je to blbě. Jo? To znamená, že vám to až musí říct ti uživatelé, hele, nám nefunguje YouTube, nám nefunguje tady ta služba, nám nefunguje tady ta služba. Chuťovka jsou takové služby, které si to jednou stáhly a prostě mají tu databázi neaktualizovanou a v zásadě nemáte šanci to tam nějakým způsobem změnit, protože ten původní tvůrce už jako samozřejmě má úplně jiné starosti, ale tomu uživateli se to zobrazuje a on jako na vás křičí, jakože jako máte blbě udělanou síť. Kde doporučuji začít? Asi největší, MaxMind, je tam přímo formulář, kde se dá nahlásit přesně, co je špatně, kde se ty IP adresy špatně geolokujou. Doporučuji vřele hnedka tam přidat link na ty vaše údaje v RIPu, že odkážete se na to, v RIPu to máme zapsáno, tak to už je to v pořádku. Co je obrovský problém je Google, protože většina lidí Google používá a na to narazí poměrně rychle. Google má na to takovou trošku tajnou stránku, kterou podle mě nejde se na ní nějak rozumně doklikat, ale když ji začnete hledat v Google, tak jde vygooglit, jo? Což je dobrý. Tam normálně popíšete, v čem je problém a tak dále. Ta stránka, jako odešlete to, oni vám tam rovnou napíšou, že nečekejte žádnou odpověď, že my to nějak zpracujeme, podle mě to vůbec nic nedělá. Jo, můžete to tam psát, jak chcete, vůbec nic to podle mě, nikdy se mi přesto nic nepodařilo spravit. Co je ale další stupeň je, pokud jste ISP a máte třeba přístup do ISP portálu, Google má special portál pro ISP, kteří buď mají cache, nebo mají přímý peering, nebo něco takového, tak je tam možnost, že vy jim tady přes ten portál můžete předhodit CSVčkový soubor, kde nahrajete podle předpisu, jak ty adresy mají, kde ty adresy jsou geolokované, oni vám řeknou, jak to má vypadat. Oni si je stáhnou, ale pokud ty adresy jsou nové, tak vám řeknou, že ty adresy stejně nepatří vám, takže se podle toho nebudou řídit. Takže nezbývá nic jiného, než u toho Google otevřít ticket, kde normálně rukama požádáte, řeknete, že nastala taková situace a tak dále. Musíte být podle mě hodně odolní, jo, protože nevím, jestli tam ovládají ten tiketovací stroj nějací Indové nebo evidentně nějací lidi na směnu, že jo, takže když on vás odpálkuje nějakou jednoduchou odpovědí, tak doufá, že to chytne někdo na nějaké jiné směně, aby se s váma musel zabývat. Takže v prvním kole vám pošlou ten link na tu stránku, která nic nedělá. Potom vám pošlou odpověď, že oni si udržují vlastní databázi, která vychází z toho, jaký trafik oni vidí od uživatelů. Ale vy samozřejmě na ty adresy nechcete dávat uživatele, protože jim tam nefunguje třeba YouTube. Že jo? Takže taková trochu hlava 22. Ale pokud jste hodně vytrvalí, tak se vám podaří toho člověka na tom supportu, který má zrovna tu službu a máte štěstí, že to jako nějakým způsobem dokáže zařídit. Záleží to, troufám si říct, na několik týdnů tady tohle, než projdou všechny ty odpovědi. Další obrovský problém je, nebo problém, na který narazíte, je Česká televize, protože v okamžiku, kdy ty adresy jsou třeba v Německu nebo někde, tak nejdou přehrávat některé pořady. Je tady taková ta pomoc, kliknete na formulář pomoc, vyplníte formuláře nějaké adresy do blbě. Zase odkažte se ideálně na ty informace v té RIPE databázi. Tohle funguje perfektně, odpověď do 10-15 minut, že ty adresy jsou opravené. Takže za tohle velká pochvala. A tohle je právě jeden z takových těch příkladů, že když si zase někdo vyrobil takový ten zobrazovač reklam, že jo, aby se mu tam u toho ukazovalo co nejvíc, s tím, že je tam skvělá služba, že vám na mapě ukáže, kde je vaše IP adresa. Ten člověk samozřejmě už nefunguje, je nedostupný, nějak se o tu databázi nestará, to tam prostě někde straší na internetu a ti uživatelé občas na to narazí a chcou, aby jim to tady v téhle službě fungovalo dobře. Bohužel v téhle situaci nezbývá nic jiného, než krčit rameny, že jo, protože s tímhle fakt nedokážete nic moc udělat. Pokud se náhodou stane, že to není taková jako nějaká divoká stránka, je to nějaký jako větší poskytovatel, tak už. Větší poskytovatel, tak doporučuji buď najít nějaký kontakt přes peering.db,
a nebo přes Whois ten Ripeovej. Ono zase je třeba se podívat, co je tam vlastně napsané, protože v okamžiku, kdy je tam nějaký pan Vopička z Horní Dolní, jednatel a tedy, tak je mu psát v podstatě něco o geolokaci, je v zásadě úplně zbytečný. Pokud jsou tam nějaké kontakty typu Noc, admin a tak dále, myslím si, že máte velmi dobrou pravděpodobnost, že zatím budou sedět nějací lidi, kteří tuší, o žádáte a co po nich chcete. Jo, zpravidla je to o to, aby třeba nějakým způsobem prošťouchli ty své databáze, nebo že se jim zasekla ta synchronizace a tak dále. Ono zase ty adresy se tak brutálně často nemění, takže tím pádem ty firmy nejsou nevždy úplně zařízené na to, že se to nějakým způsobem automaticky takhle opravuje. No a věc, kterou mám docela rád, BGP HNE, Hurricane Electric, v podstatě ty věci, které vy si můžete zobrazovat i v té RIPE databázi, tak tady to máte agregované dohromady i z ostatních databází, ARINových, APNICových a tak dále, když nepředpokládám, že tam budete potřebovat tohle něco řešit, ale může se stát výborně, že hnedka tady můžete si to proklikávat přes autonomní systémy a tak dále, takže. No, a teď, když jsme na IPv6, tak co geolokace a IPv6, no tak z mého osobního pozorování žádné problémy tam nejsou. Z jednoho prostého důvodu. Ti, co nějakým způsobem jsou závisí na té geolokaci, tak zpravidla ty služby raději na té 6 ani neprovozujou. Takže tím pádem v zásadě neměl jsem zatím možnost potkat nějaký závažnější problém s geolokací na IPv6. Na druhou stranu podstata toho problému tam zůstává úplně stejná, tam se v tomhle nic nemění, takže si myslím, že ty problémy budou vypadat úplně stejně. Takže jo, děkuju.